El Polo Loco bylo vždy klidné místečko na jihu Španělska. Až dodnes. Nikdy jsem si nestěžoval, že žiju na samotě v chatrči, vyrobené z houby fungidy, ale trochu mi vadí, že po dnešní noci už nemám komu si stěžovat. Začnu od začátku. Jako každý večer jsem nakrmil slepičku, co se toulá kolem mého domku a šel spát. Najednou mě uprostřed noci zbudil obrovský kravál a zvuk, jaký jsem ještě nikdy předtím neslyšel. Vyběhl jsem z domku a uviděl obří kosmickou loď, jak rozřezává celý svět na kusy a ty se rozlétají po vesmíru a stávají se z nich samostatné planetky. Ale horší bylo to, co se stalo potom. Nevím, na co to potřebují, ale lodě začaly z kusu země těžit všechen kámen pomocí laserových paprsků. A i když všechen vytěžili, odletěli. A tak jsem tu zůstal sám na celé této planetce úplně sám. Čus, já jsem Berky a vítám vás, jak už jste jistě poznali u další Minecraft mapy tady na kanále za Play a jedná se o mapku Svět na kaši. A já si myslím, že to nemusím nějak tady vysvětlovat, určitě ji většina z nás zná a já si myslím, že je to fajn mapa a jenom se omlouvám, mám docela dost streamů, ale to se asi nechá zvládnout, tu chvilku to vydržíme. A úkoly si můžeme vlastně taky přečíst. Vítej v mojí nové mapě, kde platí jen dvě pravidla. Nepodváděj, dávej pozor kam šlapeš. <laughs> A jinak je na tobě, jak mapu bude rád. ty jestli budeš plnit úkoly, nebo si zde postavíš svůj svět. Uh, jinak ty úkoly jsou, že máme postavit cobblestone generátor, udělat celý set diabrnění, postavit funkční vesnici, vesnici, jít do nedru, najít tajemný portál a užít si mapku. Tady nám jinak na kaši děkuje, že jsme si mapu vyzkoušeli a doufá, že se nám všem bude líbit. Tadyhle máte teda autorovu autorů v YouTube channel. Myslím si, že je i v popisku videa, takže to je v pohodě. Přeje nám hodně štěstí a pár tipů na závěr. Nedoporučuje zabíjet slepičky, bude bio. A samozřejmě máme dávat pozor, kam šlateme, <laughs> Samozřejmě nemá být šlapete, a tak každý se občas uklikne. A i když se tato mapa na první pohled může zdát prostá, je v ní víc, než si myslíte. Píp, konec. A já si myslím, že to je akorát. Vezmu si tady na kašiho kapesný nožík, staré ponožky, ne teplé ponožky, jsou teplé ponožky, božínku. A na kašího starý krumpáč. Tak, oblíknem si tohle, co máme na sobě. A tady ten kamínek po babičce si tady necháme, bylo by škoda ho ztratit. No a hnedka takhle na začátku jsem asi slousnul, protože jsem nemohl projít dveřma. A samozřejmě já už jsem jako viděl, jak tahle mapa vypadá, znám ten princip, takže vím, že třeba tady je tajemný blok, takže já si ho hnedka dojdu takhle uklidit dovnitř a úkoly známe. Teď nevím, jestli jsem tam četlo, že musíme naplnit ten monument nebo něco takového CTM Complete a Monument a ten portál je někde, myslím, tadyhle někde v té hoře nebo někde tam a jinak kdo tuhle tu mapu neznáte, tak hnedka vám ukážu, v čem je tahle mapa zajímavá. Za prvý její velikost, ta mapa není nikterak velká, jak vidíte, nebo spíš jak si za chviličku všimnete. Já nebudu běhat, protože nechci přijít za chvilku o srdíčka, tak ta mapa tady končí. Je to takový štverec, není jak velký. A hlavně, jak jsme četli v tom příběhu, tak zde chybí stone. <laughs> Veškerý stone nám chybí, to, což je vlastně strašný. Já si musím dát pozor, abych tady ne, nezautočil na ten písek, protože by nám spadl. A já teda jako první pokácím asi stromy, protože budu chtít nějakou lopatu. Uh, potom si natěžím hlínu a vydám se dolů najít Cobblestone. Uh, protože tady jsou vlastně uh, jakože spawnery, uh, dungeony, což je výhoda, že nemusím nikde štelovat s lávou a s vodou, abych vytvořil Cobblestone generátor. Ten vytvořím vlastně až potom, uh, až budu mít železo a uh, kyblíky. Tak. Uh, dnešním cílem teda bude vytvořit si nebo vytvořit si, najít cobblestone. A já bych začal teda asi tím, že si uděláme kraftáček, Tady bych asi někde udělal vstup do dolů, jo, někde tady, takhle, tady. A lezl bych tam třeba ideálně takhle tudy. Takže já si tady klidně můžu dát takhle crafting table, udělat si pár styku a lopatu. Jedna nám bude stačit, protože tady určitě to nebude nijak hluboký, já si myslím, že za chvilku narazíme na díru. A budeme doufat, že tady někde poblíž už budou nějaký orečka. Aha, já jsou, hele, tahle je uhelný, ale uhelný a železný, tak to zkusíme. Ale já budu potřebovat najít nějaký ten dungeon, že jo. O, tamhle je jenom dřevo. Aha, tak já budu muset hledat dungeon. Uh, to bych třeba když tak střihnul, až bych ho našel, tak bych se ozval. Já tady budu teďka putovat takhle pomocí hlíny. Uh, a, tamhle je dungeon, takže už jsme ho našli. A já koukám, že tadyhle ještě můžeme klesnout. Takže mi v klidu klesneme a musím si dávat pozor, abych, jo, teď jsem se uklik, abych nespadl. Jinak doufám, že vás teda tahle mapa bude bavit, protože já si myslím, že mě bavit bude tamhle, když tak další dungeon. A my se teda musíme dostat tamhle na ten, jo. No a já asi nemám jinou možnost, než tady teďka skočit, tadyhle na ten, na to železo. Uh, tadyhle bych mohl zkusit skočit. Uvidím, že tady mám takhle, tak já tady udělám takhle si. Uh, Označený a. Op, výborný, a teďka cestu na další železný orečka, je to takový zajímavý, jak vidíte, bez toho stounu, jak ten svět prostě vypadá zajímavě, jo? Tak, ještě tady se postav bloku. Tak, výborný, výborný. A já se omlouvám, jestli vy teďka nic nevidíte, ale já bohužel uh, nemám zrovna u sebe žádný uhlí. Mohl jsem vzít, a tadyhle to má kolik? M4. Tak já zaběhnu tamhle, tamhle na to uhlí, zkusím líst. Tak. Naopak důležitý je dole si udělat jako by kobl, koblstovnovou plošinu a těžit, že jo. Dobrý. Tak, máme uhlí, docela, docela to zvládáme. A to byl zombík, takže já si vezmu na kašio kapesný nožík a pokusím zombíka schodit. Jo, je dole, výborně. Šup, vyrobím hnedka nějaký torčky, abyste viděli, co tady vlastně dělám, nebo spíš co se pokouším dělat. A jo, a já jsem se alek, tak ten klupáč byl asi nějaký buglej, protože... No, to je jedno, nebudem to řešit, buďme rádi. Že to tak je. Hop. Aha. A já to teda musím osvětlit. A já bych takhle zkusil, já se bojím, že bych přepadl, jo, takže... Takže si tady radši dáme takhle blok hlíny, a ah, mininy. Pititi, kititi, mititi, zombík. Tak. A vyzabíjíme teda nožejkem. To je hezký, jako nožejkem. To si, když jsem měl takovou tu rybičku nožejk. A zabíjeli zombíky, ne. Já ještě můžu třeba zkusit jít obok, níž. Ale radši. Nebudu to moc riskovat. A zase nechci, aby mě tam zabili. Nevím jak. Moc extra silný je tenhle ten nožejk, ale zdá se, že to je v pohodě. A ah, Běž pryč, nebo se, hnedka, hnedka to tady ošetřím. Dobrý, tak tady máme redstone, name tagy a tady železo, výborný, železo máme 3, 3, 8 železa, výborný, a zas, ten krumpáč se asi sám opravuje, nebo to mám nějaký buglí prostě, uh, že se vždycky sám opraví, a je, A tak nevadí mě to, že jo? Ako já jsem, můžu být jediný rád, nemůžu si stěžovat. Tak, uh, máme dost Cobblestoneů na pec, takže dnešní cíl je splněný. Takže třeba i dnešní díl bude kratší, protože já teďka úplně nestíhám to, co bych si představoval, že bych stíhat chtěl. Ale to se momentálně tak trošku nedá nic dělat. A já to tady rozkopu co nejvíc, protože přece jenom kdo ví. A zase to tady nechám. Kdybych spadnul, tak uh, abych. Abych uh, tady měl ještě nějaký Cobblestone na další pec, při nejhorším. Tak. No a mě teďka nezbývá, mám tady čtyři. Čtyři uh, uhlí, takže ty nám zatím. No, ne, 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 nebudou. Já si vytěžím ještě klidně další. To pro nás nebude žádný. Au, problém. Já radši zmášnu Shift. Jistota, jistota. A vezmu radši toho uhlího víc, protože přece jenom. Známe se, že. Uh, ale jo, koblu máme dost, takže dost... tak šetřit nemusíme. A já teda zkusím vyskákat tadyhle nahoru. A uděláme si teda nějakou tu cestičku zase zpátky. A doufám, že teda přitom neumřem. Nějaký železo samozřejmě se mě bude hodit. To bez pochyb. Nebo bez, no bez pochyby, no. Prostě potřebujeme železo. A já bych možná mohl. A když to já vlastně neudělám. Že bych takhle potom šel. Udělal si sloupek. No. No, uděláme schody. Uh, pokusíme se udělat nějaký schody takhle nahoru. Jsem zravej, kde vylezem. Protože si říká tak uvědomu, že nedělám úplně chytrou věc. Ale co? Za zkoušku to stojí. Udělám si takhle schody. Abych měl rovnou jakoby už někam přístup. Což znamená, že já zase tady pak už příště nebudu muset tolik šplhat. A, a jej. A když nám teďka dojde kobl, tak už tam docela pěkně budeme moc se běhnout. A hele, nám kobl asi jen tak nedojde. Já tady ještě si natěžím hlínu. Abych ten kobl přece jenom je vzácnější teďka momentálně, než hlína. Hlíny máme dost. Tak. Oh, oh, oh teď tady stojím docela špatně. 9 a ajajaj aj. dva já teďka málo mluvím, protože se snažím neumřít a vy zase si určitě nic nevidíte, ale to se teďka nedá nic dělat uh, to bych tady přežil, to je daleko přednější, tak hop dobrý, dobrý a ona je venku noc, takže se rychle zaběhneme vychrápat uh, najsi když tak teďka můžeme tady toho schnilýho masa uh, samozřejmě není to nic extra, kdo z vás by asi jedl s maso, já rozhodně ne, ale tak co no, momentálně s tím nic neuděláme. Tak, je to výborný, vychrápali jsme se, my si teda, jo a já jsem si mohl vzít ještě, tak já si tady vyrobím ještě jeden krovťák, to je jedno, toho dřeva tady je taky dost, tak tadyhle si dáme krafťáček hezky, vyrobíme si pec, což je úplně skvělý. Tak, dáme si vypít železo. Tak, tady to železo si schovám do truhly, uhlí taky, tohle taky. Schlíný maso si nechám a... A výborný, no. Jsem spokojený s dnešním dílem. Našli jsme, našli jsme cobblestone, což je velice, velice zásadní věc. To musím říct, že jo. No a já jsem zvědavý potom, jak my tady budeme dělat funkční vesnici. To mě docela zaskočilo, ale nebojte, to já si nějak poradím. Teďka budu tady, vezmu si nějaký kaktusy. Já nevím, proč vždycky, když se na tak mám nutkání nutně sbírat kaktusy. Což je zvláštní, že jo. Nepotřebuju a prostě je sbírám. Pavouka necháme být, Ten už nás taky nebude nějak obtěžovat. A já jsem si tady jako ten přístup neudělal zrovna chytrej, jako no, ale co se momentálně dá dělat. A já jsem si nevzal uhlí, to je jedno, to si tady už natěžíme. A hlavní je, hlavní je, že... A Enderman, zkusíme ho zabít. Dáme Endermana, jo, zabijem ho. Paď. kam spadnul -s? Tak on asi spadnul do vojdu. To je zmetek. Tak, natěžíme ještě nějaký uhlí, protože ho budeme potřebovat dost. A vlastně jediným, nebo takovou podstatou, podle mě, této mapy je, že musíte prostě těžit. Doufám, že držím shift. Jo, držím. Už bych jinak letěl. A teďka teda budeme pokračovat tady v této plošince. A jo, a já si příště... Že už to nedá teďka asi, že jo si vyrobím krafták a zkusíme. Další krafták, ano, uvědomuju si to. A já tady to můžu zničit, tady ten spawner. Mě tady otravují ty zombíci. A tady z těch si udělám ještě styky a pár žebříků, jo, že bych si vyrobil. No, šest žebříků to teda není moc. To není ani trochu moc protože mě se už nechce dělat zase ty takovýhle sloupek, to je jedno, tak uh, příště až půjdu dolů, musím myslet na to, že budu potřebovat žebříky. A jinak ještě bych chtěl zmínit, už snad jsem vyřešil, jak mám upravovat zvuk, aby to bylo dobrý. Na mém kanále jsem teďka dělal jen takový tolk, že nestíhám točit videa jak jsem, tak na můj kanál, protože řeším docela takových pár docela důležitých věcí, a když jsem ten tolk pak poslouchal, jakoby o poupravě zvuku, tak jsem zjistil, že je to docela dobrý, takže zkusím to teďka použít i tady. Doufám, že si pamatuju, jak jsem toho docílil. A zkusím to teda použít i tady a uvidíme, no. Tak, máme 45 uh, z těch koblů. Takže my trošičku pokročíme a natěžíme další železo. Takže to je teďka... Ajajaj, aj, aj. já musím... Já si to musím podestavit, no, já jsem moc hr, ale dobrý, v pohodě. Zase jako, že bych tady se z toho mohl hroutit to ani náhodou. Tak, dobrý. Já si myslím, že pro dnešní díl takový úvodní by to mohlo stačit. Měli jsme tady, no, ne úplně moc akce, ale trošičku jo, že jo. Trošičku. Tak, tadyhle si to vytěžím ať to nemusím pak pokládat znova. Pec máme, což je ideální. Nahoře, a já bych potřeboval ještě tady dojít někde pro lávu. A tak mrkneme, si tady není nějaká blízko. Vidím jenom tamhle tu a tam určitě mě bloky nevídou. Ale pak je láva ještě tady. Běž pryč. Kšt, ještě. Šup, zmiz, zemři. Tak, přeskočíme tam, výborně. A ještě teda dneska budeme chtít lau. Tak. A ah. hele, o no to vyjde. Jde, tak to tady teda dělám pěkný schody. To jako se musí nechat. Ale zase tady je to dobrý ta cesta dolů. Tady nevypadá až tak složitě. Já bych mohl dělat teďka cobblestoneovou klidně, že jo? Tak no jo, já sice jako chci jít pro lávu, ale nemám. Tak si udělám aspoň cestu k lávě, příště si vezmeme lávu, no. Ach jo, já si, hlavně, že to, no, to je jedno. Hlavně, že tady chci jít jako pro lávu, ale nemám, nemám kyblík, že jo. Takže já pak bych asi tu lávu vzal. Jo, jo, to se taky občas stává. A teďka už teda na tu lávu došáhnem, což je ideální. Uh, nebudeme ji spouštět dolů, necháme ji tady v pohodě, ale šánem na ní, můžeme si ji vzít. Takže další jakoby úkol, trošičku náš osobní úkol máme splněný. Teď jsem myslel, že spadnu. Já to tady udělám pak samozřejmě trošičku bezpečnější. Tebe, tebe nechci tady, protože ty mě tady budeš zabíjet. Tak, a ještě takhle tady naflákáme takhle tady naflákáme ať je, to, ať je to fakt bezpečnější takže tady je naše první základní plošina uh, tady budeme muset udělat teda žebřík nahoru uh, doufám, že na to budu pamatovat až sem polezu příště tak si vezmu nějaký bloky nebo respektive nějaké že žebříky tak hop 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 železo. Necháme si od... Aha, aha, problém, problém. My nevylezeme nahoru. A ah, máme problém. Oh, řešit řešit nem. vyřešit to. Šup, dělej něco. ale když ne, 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 vylezem nahoru. Raz, dva, tři. tři. Já chci ještě vejš. Tak, čtyři, pět, šest. A tady už je to jednoduchý. No, ne, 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 nebudeme blbnout. Tak, já ty žebříky nemám rád, já z nich většinou padám, ale v pohodě, dobrý, v pohodě, v klidu. Mám tady ještě nějaký styky, takže tady si můžu udělat ty torčky. A já si myslím, že pro dnešní díl by to mohlo stačit, protože opravdu uh, dokázali jsme to, co jsem dokázat chtěl, a ještě jsme si udělali přístup k což je takový bonus. Já buď to třeba udělám, nebo pro lávu dojdu za kamerou. Ne, ne, nechám to na příště. Nebudu přehánět. Tady za kamerou nebudu chtít tolik hrát jako v mém osobním světě, tam hraju hodně za kamerou, ale tak tady, tady je to v pohodě, tady budu hrát normálně co nejvíc na kameru, jak to půjde. Tady máme dalších 8 železa, tak Adam vypálí dalších 5. A já vám děkuji za zjednutí tohoto videa, doufám, že se vám série bude líbit, že se vám líbilo i tohleto video a jestli jo, tak určitě mrkněte na můj osobní kanál, moc mě to potěší, budu rád. A to je ode mě všechno, čus.